Čusa se Švrýka a dneska do Švrýka zase dalšího simulátoru s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme Destruction Simulator 2.0, protože jestli si pamatujete, s Martinem jsme před asi tak rokem natáčeli Destruction Simulator, ve kterém jsme měli za úkol úplně totálně všechno odbombardovat v té mapě a za to jsme dostávali prachy. A hrozně nás to bavilo. Takže dneska tady máme pokračování, máme tady vylepšený simulator, kde tady máme, koukám, že dynamity a různý nějaký potom zbraně, které střílejí TNTčka. No, launchery a takové věci. To bude fakt super, já těším se na to. Vím, že minule nás to strašně bavilo, že byste nějaký to, koho by sakra nebavilo něco ničit. Asi jenom nějaký nuba, no to je jedno. Dobrý, tam tady jenom máme begin, start a jdem se do toho vrhnout. Samozřejmě, pokud se vám bude veliko líbit, určitě hoďte like. A když tady bude prostě 800 likeů, bude to fakt skvělý. A jinak, kolik potřebujeme mít z toho dolaru, jo, koukám, že potřebujeme. Takže já se rovnou koupím asi dynamit. Ty jsi koupil dynamit, já jsem si koupil tu zbraň. Jo, já jsem si právě koupil dynamit, který prostě instantně takhle můžeš spamovat. A za ty věci, které prostě to takhle sebereš, tak prostě instantně sebereš ty věci a máš. Jo, to je tohle prachy. To, jasný, no, no, no. Jasný. Právě jak ty věci sebereš, tak prostě máš v toho prachy. To je fajn. OK, tak počkej, tak já tady hodím, si vezmu ještě ten dynamit, jak jsi říkal. OK. Já už mám nějakých 140, no, dolarů, což tak to je ono to fajn. Na některý věci moc jako nefunguje, nebudu lhát. Jo, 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 nefunguje, no, právě, to je to možné, že to prostě jen tou zbraní, jako, nikdy nevíš, jo. Moje jakoby dá se tady jako ničí jenom ta vlna, co tak jako na tom tady jako koukám. A nebo můžeš dokonce i ten fence, jo, na to koukám, můžeš ničit. Takže to je taky fajn. A nebo možná tady zadu tohoto, oh, nice. Jo, můžeš i tohleto, no. Tak já to tady pokusím se poničit, koukám jako zatím se teda momentálně jakoby ničí jenom jeden blok z toho všeho. Takže momentálně jako až budeme mít nějaký vylepšení zbraně, tak na 100% budeme schopni třeba ničit víc bloků najednou. No, však no. Samozřejmě, to bude samozřejmost. A potom právě máme klasika. Tam reset, tlačítko na resetování. Jo, jo, dávám to, máme reset, super. Jinak, já už mám 400, takže já si jdu si koupit něco novýho, koukám za 2500 je bazooka. Jo, a za 500 jsou vajíčka, takže já si teď asi našetřím na vajíčko. Okej. Protože já už mám obě ty zbraně. Koukám, že tady ta zbraň opravdu ničí úplně kompletně všechno. No právě. Tak to je jako dobrá, to je jako podle mě lepší než možná ten dynamit, jako mě akorát přijde. Má cooldown. To má to, to je pravda, no. Ale tak jako lepší zničit úplně kompletně všechno jednou ránou, než čekat jako, než se ti jako zničí jenom kousek, víc, no právě. Bych řekl. Jako chápu, no. Takže tohle je jako daleko lepší. Bum. Aha, tak jsem nic zničil teďko. Tak dobrý, a já teď ještě tady zničím nějaký menší věci a budu to mít. Oh, nice. Už mám taky 500, vidíš, hele. No to jsou úplně akorát zapomněl, já si tečko. Musím ještě vzít nějaký prachy na čokolády. Čokolády. Oh, vonka čokolád? Dobře. Já to udělám jednoduše, já si koupím dvě čokolády a jedno vajco, že kup si to. Dobrý, já koupím jedno vajco, uvidíme, co z toho dostanem. Ježíš, mám ty čokolády, vlastně stojí 50, no dlouhá je. OK, já mám let's jump, mám králička, který může skákat, takže takový někoho, že nic moc. Já už asi momentálně teda hodím reset, ty se to chviličku zase lagne, tak dobrý. Tak, já si taky koupím vajíčko a co padne? Spíš možná potom budu asi nejspíš, až budu mít nějaký ten lag, tak si ušetřím na 100% na novou zbraň, tyjo. To rozhodně. A já mám taky králíčka. Dobrý. O, tak dobrý, jsme na tom stejně. No, jsme no. Je to v cajku. Ty seš v cajku. Jenom jaký docela na prd koukám, že ten... tak teď to teda dávám po jednom, to je taky dost na prd. Ten koberec dává fakt sakramensky málo, tyjo, to je peš na prd. Jo, jako ty hodnoty, které tam jsou, tak to je taky jakože Ale asi se to zlepší, jak mě dostaneme lak. No, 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 ten lak na 100% to zvýší úplně jak hovado. Taková ta klasika. O, už mám 450, takže asi to vidím možná na další vajco. Já to vidím na reset. Jo, to běželo taky. Tak, máme lak, OK. OK, 480, 490, ještě kousíček. A teďko bych už konečně mohl mít, jasně, už mám přes 500. Tak jo, já to jdu teda koupit, uvidíme. Prosím, ať tentokrát dostanu luck. Prosím.
Let's run, kámo, vážně má let's run krab. Krabík. No tak krabové umí jako rychle to, rychle běžet. Tak jako to, jasný, ale taky, taky malej prostě a... A to já jsem taky dostal kraba. Neříkej mi, že to dostáváme všechno najednou, ty krása, to jako to neby bylo. Ne, neříkej mi, že... To ne. Že no. Pak projdeme všechny pety, než dostaneme to. No. Bojím se trošku toho. Nice. Hele, dám reset asi zase. Dobrý. Chci to chvíli seka, tak dobrý. Tak já tady odbouchnu tady trošku to. Tohle, tady ten karavan. Aha. Dobrý. Tak nechám, nazbírám si ty věci, protože tady vypadávají všude kola. Všude kola vypadávají. No právě no. Já budu tamhle na to. Tady na tuhle tu vlajku nebo co to je. Z toho jdou celkem docela dost paky. To je vlajka. Já nevím, já to beru jako vlajku, prostě nevím proč, mi to prostě přijde trošku jak vlajka. Spíš mi to taková... přijde jako nějaký silo, nebo něco takovýho. Nebo... Nikdy nevíš. Nebo nějaká nádrž prostě celkově. Jo. Ok, já si jdu asi vzít asi dalšího peta, tak uvidíme, co to bude. Prosím, prosím, tentokrát už opravdu ten luck by se hodil, jako jo. Jasný, takže, no. Takže, prosím, prosím. Magnet? Já jsem dostal magnet! Oh. Takže, vlastně, já si ještě koupím jednu čokoládu, děkuji. Vlastně, když já se přiblížím k těm blokům, dám rovnou reset, abyste to rovnou viděli, tak... instantně to ke mně jde. Nice. A tak aby to potom jen nebylo o tom, že si budeme neustále s Martinem krást bloky, jo, tak doufám, že to takhle no, nebude. Právě, no. snad to takhle nebude. Ale prej ten magnet má jenom dosah 3 bloky, takže dobrý. Jo, to je zase záleží fajn, akorát, záleží akorát, až se nepohybujeme kolem sebe, nebo prostě asi nekradem navzájem věci. Jo, přesně no. A jako jsem rád, že tady takovýhle magnet, to si pamatuju, tehdy taky byl magnet, ale my jsme ho tehdy vypínali, protože to bylo na prd právě. No právě, já jsme to takhle vyřešili. Tady ty nový verzi. Jo, přesně tak. Šup, pojď tam, super. Ještě kousíček a můžu zase kupovat dalšího peta. Šup. Potřebuju pety. Šup, ještě reset dávám znova. Dobrý, 450. Kousek už. No tak, a už mám přes 500, tak jo. Tak chceš ty nebo já? Bo, tak já to jdu koupit. Hele, ty běž otevřít. Co já ti padne? To otevřu. A podle mě ti padne luck. Ne, mám magnet zase znova. Aha. Mám zase magnet, tak co má Martin? Kraba. No tak. To je jako pěkný, no dneska jako máme opravdu oba dva velký štěstí, jako co si budem, no. Přesně tak, doslova luck, no. Totální teda, jo. A tak jako co se dá ho dělat, jako my s tím si uděláme, no. Vidíte sami, že my s tím se snažíme. My se snažíme, abychom měli dobrý štěstí. Ano. Tak zase tady tohle to mám, dobrý, já už zase asi půjdu asi dát reset zase. A nebo si dám zase další čokoládu, protože zase mám málo. Jo, vidím to nápodobně, málo. Já si asi koupím dvě čokolády. Čokolády? Ano. Já jdu taky kupovat. Tak jo, raz, dva, okej. Okay. Škoda, že fakt ty vajíčka nejsou levnější, kdyby byl levnější, tak by to bylo hned lepší, tyjo. Nice. Tak, super. Hned by to bylo jednodušší prostě s těma vajíčkama, no, kdyby byl levnější, a tak právě. Co? Ano, stane se. 370, jo, teď to jsou tady docela dost, 400, ne, to máš ty, aha. Ano. Už mi to začíná mác, jak se to tam takhle motá kolem. No jasný, no. Nejdřív ty seš nahoře, pak já jsem nahoře. Proč to nemůže být furt jako stejný? Jakože ty bys byl nahoře? Ne, jakože jeden z nás a tě furt na jedné straně, víš co? Jo, tak takhle, ok. Kup to. Ej. Ty máš... To je luck, co? To je luck. Ne. Kámo, let's králíček. Jump. To si děláš srandu ze mě, že mám zase let's jump, bože. To je na prd. Počkej, já teď obbouchnu tohleto a já už to jede. To si děláš srandu, ne? Už na to, kolik má Martin už peněz. Jenom z jednoho. Takhle to dopadá, lidi. Takováhle smůla. Nemějte špatný štěstí. No, mám špatný štěstí. Ah, bože.
Konejte dobro. Ano. A já jenom tak to, mrk mrk Martine, nechceš mi dát peníze? Jestli to půjde? Teď víme, jak to tady to transferování těch peněz funguje dobře. No, to transferování opět to tady naprv většinou, no, co známe, no. Další věc, kterou můžeme koupit, tak je za 2500, OK. A další zóna je za 25 000. OK. Takže teď je reálně, tady musíme grandit. Jakože totálně, jo? Jo. Ne, počkej, další zóna je za 2500, ježiši Maria. Já už jsem se lekl, tyjo. Já taky. OK, hele, pojď. Vajíčko, creeper. Yes! Konečně mám feeling lucky. Tak jo. Nice. Takže 2500 nagrandíme a půjdeme do další zóny. Yes. Přesně tak to vidím. Teď už by to letiště. Mělo být úplně totálně jednoduchý, teda aspoň já v to doufám, jako no. Tak jinak sem. Proč budeme ničit letiště? Martine, ne. Žádný takový. Já úplně vidím v Martinovi ty úmysly, no ne. To je hezký, autíčko ještě si zničíme, dobrý. Martin už má přes 1000, ale jo, fakt ty peníze teďko jdou rychleji, se to hned jednoduší. No právě. Děkuji za creepera. Máme lidi 2500 oba dva, takže super, já si musím rychle instantně koupit nějakou tu, nějakou, nebo airport nebo taky věc. Ne, já potřebuju hlavně, ne, proč si říct, že zmrzlinu furt neustále, potřebuju podělanou čokoládu, jinak tady, jo, dobrý. Ale jo, nezískal, zmrzlinu. No, ale nezískal jsem das zlatý kupon. Nemám ho. Ale teda ne, já si aspoň teda jako, jsem si koupil teda ty čokolády, aspoň teda už nemám ten hunger podělaný, ale mám 2500 znova, takže můžeme kupovat rychle airport. A jdeme do nové lokace. Jdeme do letiště. Ano, jdeme s Martinem odbouchnout. Nebo spíš na letiště. Jdeme odbouchnout letiště. Jednoduše. Jo. Děkujeme za žlutý dolar. Děkujeme za žlutý dolar, přesně tak. Jako, nechci říkat, ale jsem si vzpomněl na to, jak momentálně minule jsme tam jako měli ty zóny, takže potom na konci ve finále, když jsme měli ty nejlepší zbraně, tak, že to bylo strašně a dlouho, jakoby, mám na mysli jako ve stylu, že jsme tam, ale ne, že na dlouho, že těch bloků je tam bylo strašně moc, co jsem chtěl říct, že tam bylo těch bloků. A vím, že to lagovalo. Jak hovado. No, příšerně to lagovalo. To bylo šílený. To vím, že jsme s tím měli problémy. Ježiši, ty tady máš tuhletu věžičku. Já bych ještě dneska, co bych ještě chtěl udělat, takže bychom si dneska koupili ještě nějakou zbraň novou. Přesně a tak. A vyzkoušeli ji. A potom bychom se když tak jako asi vrátili jako už jako mimo vrátili, potom bychom to jako řešili už asi jako někdy příště, no chápem se jako, co si budeme. No jasný no. Asi, nemáš tam někde reset? Jo, je tady reset. Jo, tady aha, máš takovýhle tlačítko. OK. Protože bude to lepší, co si budem. Jo. Zase to tady dělat takhle celý od začátku. Dobrý. Takhle nahoře to trefovat, tak to dává docela dost těch bloků dolů. Právě. Když to trefíš jako zevnitř nahoře, tak to jako dává tunu. Právě, to je dobré. Honzu tunu. Ale toho Martine já nechci. Jen to ne. To on by potom řekl. A dost? S Honzou tunou. Tam tat. Bože můj. Ach jo. Hele, tak já mám prachy na novou zbraň, takže já si půjdu asi nakoupit. Já už skoro taky. Jo, ty už jenom chvilku. Až já tam mezi tím dojdu. Tak, dej mi ty prachy. Dobrý, už to mám taky, takže super. Dojdeme tam, vyzkoušíme si novou zbraň lidi. Protože fakt jsem na to fakt zvědavý, co tam tentokrát bude. Tam byl nějaký raketomet, small ne? Co si bazooka. Pamatuju. Ano. No. Jestli neuvidím tu střelu, co z toho vyletí, jak to bude na prd. OK, small bazooka. Ukáž. Dává to větší damage? Jo, možná jo, hele. Možná jo, když se na to koukneš podrobnic. Vypadá to dobře. To vypadá dobře, tohleto.
To se mi líbí celkem. Jo, z té velké věže to těží víc, no. Nice. OK, nice. Lidi, já bych to tady dneska ukončil. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. Příště budeme pokračovat dál. A snad se dostaneme jako někam, no. Uvidíme jako... Jsem na to celkem zvědavý, jako jak to příště jako tady pořešíme, no. Pokud to bude na díl, tak samozřejmě uděláme ještě třetí díl, ale já si myslím, že to jako dáme nějak v cajku. Tak se zatím mějte a zatím čus. Ahoj.